You would wait and watch from far away, but you always knew that you'd be the one to work while they all play. And you'd lay awake at night. Yeah, no, nice, I know. Of all the things that you would change, but it was just a dream. Я могу старый Зенька, Юрек, уж зася тады сачка. Ты сачка аж твану сад. Эй, так хоть я просто тады построить по одну поэму. Видите, ты два главным. Tak, teď bude boj. Máme tady jednu vlajku a je s vámi Natka. Není, není. Natka, no tak je vám to k ničemu, můžete odejít. My jsem vlajku, ale. No nikdo jiný nemá, má jí Natka teď. In tak zabijem jí. Tak to můžete zkusit. A Vara je s váma? Není. Tak proč tady máte, sakra? Protože tady má to, hej, kabeže. Ať je zabijeme, to je jedno prostě.